Motokros byl vždy sportem 100% mužů. Vyžadoval sílu, postřeh, dravost. A od těch nejlepších ještě něco navíc. Ale úspěchy v tomto novodobém sportu nebyly jen otázkou kvalit jezdců. Teprve výborné stroje dělali z výborných jezdců vítěze. Dvě padesátky jsou připraveny ke startu. Poslední vteřiny, start. Od počátku, co se datuje zrod tohoto sportu, byly synonymem úspěchu motocykly československé výroby. Výtečné stroje naší výroby skvěle zmáhaly všechny překážky a těžkosti terénu. První stroje byly jen málo upravené cestovní javy 250, slavné péráky. Z nich se časem zrodily speciály pro motokrosové závody, které měly daleko do původní podoby cestovního motocyklu. Jestli musí vynaložit úsilí, aby zvládli své stroje. Mistrovství Československa v terénních závodech motocyklů pokračovalo v Sedlčanech. Nejlépe si vedl Souček, startovní číslo 5, na stroji ESO. Brzy po startu se ujal vedení. Druhý byl Ron na stroji Java. V závodě se znovu potvrdilo, že naši jezdci i stroje patří mezi nejlepší na světě. A dalších 23 jezdců z 8 států Evropy na startu předposledního závodu o titul mistra světa v motokrosu, který se jel v Volicích. Brzy po startu se ujal vedení Vlastimil Válek, sledován Švédem Halmanem. Tak také dojeli do cíle Vlastimil Válek před Švédy Halmanem a Johanssonem. Zrodil se novodobý sport, jeho prostředkem byly maximálně lehké a výkonné stroje, které vydržely zátěž náročných terénních okruhů. Světovým motokrosovým soutěžím udával vedle značek Husqvarna a Greaves Ton i Triumvirát Java ČZ ESO. Belgičan Gebers na našem stroji ČZ. Druhý byl Čechoslovák Konečný, rovněž na stroji ČZ. Na těchto strojích se proslavila jména Souček, Válek, Čížek, Dobrý i Robert Arvekov Friedrichs. Trojka Robert, který si vedl na své číze jako Horimír na Šemíku. Za trojkou 30 Válek a pak dlouho nic. Java ČZ se závod od závodu prali o vítězství. Každou sezónu přicházeli s novým konstrukčním nápadem, aby získali na soupeře náskok. A pokud v něčem chybili, bylo jejich největší žádostí tento handicap srovnat. Poslední závod sezóny skončil velkým úspěchem našich strojů. Obsadili první, druhé, čtvrté a páté místo. Vítězem motokrosu v Murau se stal náš nadějný jezdec Petr Dobrý. A hlavně ovšem naši výrobci motocyklů, protože Javy ČZ suverénně dominovali v nejtěžších podmínkách. This is the Czechoslovak motorcycle CZ. Motokrosové stroje byly výborným exportním artiklem. Roční produkce 10 000 strojů směřovala do Spojených států, Itálie, Skandinávie. Tento devizový zisk byl také výsledkem sportovní investice. Toto byla nejúčinnější reklama. Reprezentační tým Československa 1984. Špaček, Štaut, Kovář, Čundrlík a Kawasaki. Monopolním výrobcem motokrosových motocyklů se u nás staly České závody motocyklové Strakonice. To už je strašně dávno a to už si ani nepamatuju. Možná někde na krajském přeboru. Od roku 1977 nezvítězil československý motocykl ani československý jezdec v žádném významnějším mezinárodním závodu. Petr Dobrý, bývalý československý reprezentant. Čím jako vidíte příčiny úspěchu motokrosu tehdy? No tak já si myslím, že pokud se týká značky, takže naše značka trošku zaspala dobu, kdy ve světě prostě šel vývoj dopředu a u nás zůstal stát. Myslím si, že v té době byla dobrá rivalita dvou našich značek, to znamená Java a Číza, kde byl takový dobrý konkurenční boj a tím šel nahoru i vývoj motocyklu. Od roku 1977 se neprodal na valutový trh žádný československý motocykl. Vlastimil Válek, bývalý československý reprezentant. Za prvé, trošku jsme ztratili nějaký kontakt se světem. To už je jednak strojema a jednak tou výchovou těch mladých jezdců.
dneska svět je dopředu tak, že mladí jezdci už jezdí třeba se ani od 13 do 14 let. A u nás to brzy smí, když už má nějakou výjimku až od 16 nebo od 17. A to než se za to začne učit jezdit a tohleto, už to trvá všechno moc dlouho. Manažer italského reprezentačního týmu Bruno Comanducci. Před několika lety byla ČZ světová mašina, která vyhrávala, co mohla. Nevím, z jakých důvodů začala v posledních letech ztrácet kvality, je to škoda, protože umožnila vstup japonských strojů do Evropy. Motocross je především sportem, svým dopadem je ovšem i prostředkem propagace úrovně technické vyspělosti, která má i ekonomický efekt. Aby motocross splnil tyto nároky, musí mít k dispozici to, bez čeho se neobejde. Špičkovou techniku. Manažer belgického týmu Franz Slechten. Doufám, že se ČZ vrátí zpět, protože je to dobrý motokrosový stroj. Doufám, že se vrátí zpět jako KTM a že bude dělat dobré stroje jako dříve. Dnes je její motocykl příliš zastaralý a nemůže dosáhnout dobrých výsledků na velkých cenách. No motocykly, tady víte, já už jsem před 20 jezdil na takovýhle motocykl. A dneska se rád svezu, tak jsem si tak máme doma taky jen s klukem. A je na to minimální rozdíl proti tomu, co to bylo. Motokrosový sport prověřuje stroje v extrémních podmínkách. Je to zkouška kvalit všech součástek celého výrobku. Z motokrosových tratí vychází také nejlepší inspirace pro samotnou sériovou výrobu. Kvalita ve výrobě a úspěchy ve sportu jsou tedy spojené nádoby. Ředitel motocyklové skupiny PZO Motokov Miroslav Doležal. Není možný, že se neúčast firmy ČZ projeví špatně na prodejních možnostech? No v podstatě se neprojeví, protože výroba, respektive její odbyt, je plně kryt dlouhodobými závazky a dlouhodobými dohodami se socialistickými státy, čili prakticky celá výroba motokrosových strojů se prodá. Ale prodá se pouze do socialistických zemí. Manažer polského týmu Henrik Buchta. No, když jsme tylko jezdili na CZ-ách. Když jsme jezdili na ČZ, byly to dobré stroje. Teď musíme kupovat stroje ze západu, protože jsou lepší než ČZ. Letošní mistrovství světa ale ještě na ČZ dojedeme. Trenér československého reprezentačního družstva Jan Strach. Na mistrovství světa už startují i sériové motocykly cizích značek. Proč nejsou srovnatelné s našimi motocykly? Je to pravda, když srovnáme teda použité třeba motocykly Kawasaki, které máme v současné pro reprezentaci s prodejním typem teda ČZ 516, rozdíl je teda na motoru v chlazení, ČZ používá vzduchem chlazený motor, Kawasaki vodou chlazený motor. Používá teda Kawasaki membránu na řízené sání, ČZ to nepoužívá. Výkon motoru u ČZ je zhruba asi 28 koní, u Kawasaki asi 34 až 35 koní. Kawasaki používá teda jednu pružící jednotku zádu, ČZ používá dvě pružící jednotky, kde zdvih toho zadního kola ani ta progresivita není taková jako na konkurenčních motocyklech. Samozřejmě rozdíl teda je i váhový. Na těch zahraničních je použito převážně plastů. Je to zhruba asi rozdíl teda vůči ČZ, asi jenom v těch plastech 6 kg. Tyhle ty motorce jsem přišel tak, že jsem si ji postavil s tátou teda, no. Jako základ sloužila ČZ 511. 24-letý Pavel Lacin. Převodovka a kartéry jsou z toho, no. Potom je k tomu dodělaný válec tadyhle, regulátor veškeré výfukového kanálu, ten je řezený ostředivým regulátorem. No a sáně je řízený plochým kotoučovým šoupátkem, to je tady z té strany. No a jinak ještě na tom je zvláštní to, že to má centrální pružící jednotku vzadu, kterou používají vlastně všechny firmy světové, no. Že to je to moderní a je to dobrý. ČZ nesplňovala prostě moje představy, no, tak jsem si řekl, že bylo nejlepší si tu motorku postavit, protože tolik peněz, abych si koupil cizí motorku, zase nemám. Ovšem víme a jsme informováni o tom, že v národním podniku ČZ se nadále na těchto strojích pracuje, že by v dohledné době teda měli přijít s dalšími stroji, který už by se měli nějakým způsobem ty světové špice přiblížit. Na
až motokrosový sport pustil z rukou šanci potvrdit kvalitu našich výrobků i našich sportovců. Zvýšen vítězství klesl do hloubky průměru. Motokros je sport, který čerpá ze širokého zázemí mladých kluků, nadšených pro motokrosové závodění. Nemají-li dobré tréninkové podmínky, chybí-li jim vhodná technika, pak je motokrosový sport připraven o důležitou základnu. Je-li navíc nucen stavět špičkový motokros své úspěchy na drahých, těžkodostupných strojích z dovozu, je jeho pozice dvojnásob vratká. Příslibem je zatím nová generace mladých závodníků, která letos poprvé vstoupila do mezinárodního klání. Snad bude příslibem pro budoucno i nově vyvíjená řada motocyklů v Strakonické ČZ. Dosáhne-li takových parametrů jako světová konkurence, pak bude skvělým darem motokrosovému sportu.